Nebudete koukat, Petře, protože náš další host je taková světová hvězda v oblasti zákusků. Paní Mirka van Gilslavíková. Děkuju moc krát, to je vaše práce. No představte si asi na potřetí, protože mi to vždycky stihli sežrat doma. Jo. To se jim ale nedivím a ty vanilkáče uklidím ještě dneska. Ty jsou pistáciový. Jsou pistáciový? Pistáciový. A já nemám pistáci rád. To mě teda... Ale já jsem nikdy neměl je pistáciový. No, je možná, že jste našla slepou uličku u mě. Možná, že jo. Je to možný. A ještě bych si dovolila famóznímu panu Krausovi dát famózní knihy. Petře, dostávám dárky. A víte, jaký famózní? La, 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 la. Já už vám tady peču další dáreče. A všechno půjde do skladů, který nevíte, kde jsou. Tohle je brutální, ale... Tak děkuju, ono to uklidíme, to já musel kvůli němu. To bylo snad jediný, na co jsme neměli chuť a museli jsme to tady dostat. Má klobásy a... Úplně, já jsem se tak těšil na sladký. A daj to, fuj, tady byl tady, tak. No, tady. Prosím vás, měli bychom říct, že odnoně vás možná televizní... Tady bude dělat čurbe s tím svým smažem. A měli bychom si říct, že vás možná televizní diváci znají, že jo, z toho pořadu Sado maso peče, nebo jak se to jmenovalo? Jak se to jmenovalo? Sado maso peče celá země. Peče celá země, no. A vy jste tam dělala porotkyni, nebo co? Ano, dělala jsem tam porotkyni. Ale u vás je strašně zajímavý, vy jste vlastně v roce 89 odjela, nebo kdy? Uh-huh. Jo. Je pravda. A teďko, já jsem totiž si čet vlastně to vaše stručný kurikulum víte, a tam je zajímavé, jak byste schopná to popisovat v rámci produkce těch vašich výrobků i těch zemí. Mohli bychom to spolu projít, tak stručně to cestování? Helejte, já mám asi zhruba 10 životů ve svém, doufám, že to stihneme. No tak my to když tak prostříháme. Tak 89 jste odjela... Do Německa. Do Německa. Uh-huh. Tam jste dělala co? Tam jsem byla v pekárně, cukrárně. Já skoro neslyším kvůli tomu. Kroutila jsem tam preclíky. A z Německa? Do Jižní Afriky. Do Jižní Afriky. Chtěla jsem Brazílii, ale ta nám neklapla. Neklapla. Uh-huh. A vy jste jela s partnerem, manželem? A tenkrát jsem jela s partnerem, s manželem a s dcerou. A s dcerou. Tak jste jeli do Jihoafrické republiky. Ano. A tam... Tam jsem byla okamžitě zaměstnaná, protože vlastně de facto za to jinak tam nešlo odletět, že musela být práce, to znamená, že my jsme vlastně měli přímo umístěnku v jednom velikém luxusním hotelu, kde manžel byl kuchař, já jsem byla cukrářka, takže jsme okamžitě měli práci. A tam jste pracovali teda v hotelu? Ano. A tam jste byli jak dlouho? Tam jsem byla 4,5 roku. 4,5 roku? Mm-hmm. No, tak to je dobrý, ale... No já myslím, že jo, no trošku bych řekla, že to... No jo, já jsem stará poběhlice, tak po celém světě, že jo, to znamená, jakože mě to... Nemůžu říct, že mi to úplně mrzí, to ne, ale pravdou je, že ta Jihoafrická republika pro mě v té dané době bylo asi to nejkrásnější období. No a pak jste jela z Jihoafrické republiky? No, to jsem jela Volkswagenem, Broukem... Vzduchem chlazeným. Jo, oni se všichni vzducháči. Z Johannesburgu do Plzně. Jste jela z Johannesburgu 17 do Plzně. 17 000 kilometrů napříč východní částí Afriky přes arabský poloostrov. To jste jeli celou štěku autem? No jasně. Jak dlouho? No to jsme jeli asi 2 měsíce. 2 měsíce? Mm. A to jste přijela do Plzně? A to jsem přijela na 2 válce do Plzně. Na 2 válce? Mm-hmm. A vy jste rodačka z Plzně? Já jsem Plzeňák jak poleno. Jo. No tak jste přijela do Plzně a jak dlouho jste byla v Česku? No, to byl který rok? To byl rok, počítej, když se mi narodil syn.
Tak to byl rok 94. Jo. Ale už jsem stará ženská, že jo, já už můžu zapomínat. Prosím vás, číslovky, někdo jo. Na to nemá hlavu, no. A když toho máte tolik v tom životě, tak... Jo, kolik máte pamatovat? Dětí? Kolik, to si pamatuju, tři. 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 To není tak náročný číslo. Ne, to není to. No tak to 94 zhruba, ano. To je zhruba, jste přijela do Plzně, jak dlouho jste se zdrželi? No tak akorát, aby vlastně jsme počali syna Matěje. Aha. Protože s ním už v bříšku jsem odletěla do Ameriky, tam se narodil. Počkejte, to byl koncept jako, že aby byl Plzeňák taky, nebo? To já... Nevíte, no to prostě je... To bylo, tak se to událo. Tak se to událo, dobře. Tak se to událo. No takže jste odjeli do Ameriky, tam se narodil Matěj. Ano. A do Ameriky kam? Byli jsme v Kalifornii, nejdřív v San Jose, potom jsme přešli do Medford, to je Oregon, a vlastně v Grants Pass, to je takové malé městečko, tam se mi narodil Matěj. A tam jste taky žili teda v tom městečku? Tam jsme žili a pan manžel pekli perníky. Cože? Pekli perníky. Český perníky jsme tam pekli. A byl odbyt? Hele, boží to bylo. Prosím? Boží to bylo. V té době, to už je totiž 25 let zpátky, si představte v té Americe, ještě nějaký zdobený perník, jako nic moc. Jo. Takže já, když jsem začala dělat zdobené chaloupky a kolíbky a pantoflíčky a já nevím, co všechno, tak mě mohli utrhat ruce. Opravdu? A pan manžel dělal kuchaře? V té době tam? To už nebyl můj muž. To už nebyl váš muž, aha. No počkejte, já to mám trošku komplikovaný. Jo, to nás to ale bude zajímat. Já jsem věděla, že si u vás sednu na lopatu. To už nebyl. To byl vlastně já jsem se rozvedla v Jižní Africe. Aha, ještě než jste jela do Plzně? Ještě než jsem jela do Plzně. Ale tak nám to tam začíná falírovat. Čili vy jste jela s tím nádhernou cestu s někým jako novým. To bylo strašně romantický, věř se. No, věřím, ne, nepochybuju. To bylo úplně úžasný. Úžasný, ne, to úplně vidím, tu cestu nádherně. No, prostě boží. Boží. A s tím novým partnerem jste pak jeli do Ameriky. Ano, a to je tatínek Matěje. To je tatínek Matěje. A on pak tam teda dělal to, co on dělal. On byl automechanik, nebo je automechanikem a... Takže ten se věnoval své činnosti a já jsem se věnovala pečení. A pardon, jenom tak v rychlosti, a ten kuchař zůstal v té Africe? A ten kuchař zůstal v Africe. A je tam pořád? Tak to je trošku smutné, ten už nežije, takže. Aha, tak dobře, tak bohužel. No a tak tady jste byli v tomhletom městečku, tam jste byli jak dlouho? V tom městečku jsme byli 3/4 roku, akorát do narození Matěje. Aha, a když se Matěj narodil, tak kam? No tak to si teďko představte, no. Tak, helejte, tam byla ještě bývalá žena, že jo, toho mého nového partnera. Prosím vás, tak my padáme do thrilleru takovýho, jako. A ta... Kde se tam vzala? No, ona tam byla, že jo, oni se tam spolu odjeli do Ameriky, oba dva. Oni se tam rozvedli, že jo, mezi tím jsme se sešli my dva. Tak počkejte, vy jste jela ale s ním do té Plzně, ne? Ano, protože on se mnou přiletěl. Kde byla ona, když vy jste jeli do z Kalifornie. Ona byla v Kalifornii. To bylo ještě dost daleko. To bylo daleko. Pak vy jste jeli do Ameriky a ona na něj čekala v Kalifornii. No a to bylo. Přijeď. Nejde mi voda. On sedl. Ona volala jemu. Ona volala jemu. Jo. On sedl a jel. A já říkám... Jako z Plzně? Ne. Ne, tam. Já myslím, že mu volala do Plzně, že mu nejde voda a on jel. Z Oregonu do Kalifornie. Do Kalifornie. Já mu říkám, hele, tohle já jako asi nechci, balím syna, ty si tady zůstaň a já odlítám do Plzně. Aha. No a tak to se mu nelíbilo, takže s náma odletěl taky. Takže proto, přestože jsem měla krásně naběhlou kariéru s perníkem v Americe, v luxusním zásilkovém obchodě, tak jsem se všeho vzdala pro svůj klid a odletěla jsem zpátky do Čech. Zase do Plzně? Zase do Plzně. Hele, všechny cesty vedou do Plzně. No vaše určitě, ale... Takže to bylo podruhý v Plzně? Podruhé v Plzně. Který rok zhruba? To bylo zhruba tak v tom 95. Předtím to bylo 94.
No, že to byl tak ten rok, že jo? To je akorát, to tam pasuje. Tak jste byla vlastně v Plzni, akorát jste měla vejle do Ameriky, no, takové. Tak bohužel bylo, no, to. Jo. Mm. Nadál, teď jsem úplně vynervovaný, tak... To je rok 95, teď jsme v Plzni. Ano. Ta volá, že jí nejde voda a takový, tak on jel s váma, tý voda teče dál, ten je v Plzni s váma a dál. No a pobyla jsem chvilku v Čechách. V Plzni a v Čechách. A vlastně mezičase se nám podařilo mít Klárka, druhého syna. Narodil se Klárek. No. Kocourek. A ten se narodil v Plzni? A ten se narodil v Hradci Králové. V Hradci Králové? Jak jsi se tam dostala, pro boha? No, protože já jsem bydlela chvíli u jeho rodičů, že jo, většině. V Holíně, rodiče, já myslel, že to byl nějaký Američan původně. Ne, český Američan. To byl Američan a rodiče měl v Jičíně? Ale on byl Čechoameričan, že jo? Čechoameričan. No. A vy jste teda se dostala přes rodiče z Jičína do Hradce? Do tam jsem musela porodit, protože v Jičíně teda se mě asi rodit moc nechtělo, takže v Hradci. Proč ne? Tak nevím, nějak mi tam odvezli tenkrát, takže... Jo, takže v Hradci. Prostě bylo, tak to bylo, no. A no. Pak z Hradce, nebo z toho Jičína, jsem se přesunula ke svým matce do Plzně, protože víte, jak to je. To už prostě nebyl tatínek vedle nás. Co se... Počkejte, teď si uděláme rekapitulaci. Teď máme kolik dětí? Stav ke dni jako? Tři. Ty jsou stálí, to je konstanta. Ne, ale poslední byl Matěj. Ne, Matěj byl předposlední. No, ale poslední, o které jsme mluvili, Matěj, teď se nám narodil v Hradci. Clark. No, ale, Clark. Ano. No a teďko, dobře, narodil se Clark a vy jste se vrátila k mamince do Plzně. Ano, hele, všechny cesty pořád do Plzně. No dobře, ale jsou tam ty odbočky, Hradec, tak. A teďko, kde byl ten otec Clarka? No to je ten Čechoameričan, to byl furt stejně tatínek. No, ten zůstává v Jičíně? Odjel do Ameriky potom. On odjel do Ameriky z Jičína. Jako, hele, já jsem mu dala nůž na krk, vezmeš si mě, nebo tahni. Druhý den byl pryč, jo? Já myslel, že budeme bavit o dortících a máme tady takovýhle psychodrama. Hele, já vám něco musím říct. No. Já jsem byla už dotázána, abych napsala autobiografii. Ano. Já pořád nevím, z kterého konce vlastně začít. To se vám nedivím. Ale je to obdivodná kariéra, cukrářská, jako profesní. Mm-hmm. A přitom byste si to tak romanticky ještě proložila. To je pěkný. No, protože... Já se pořád vznáším, že jo? Jo. Pořád prostě si věřím tomu, že... Já pořád ještě věřím, že přijde ten muž s velkým M. No, tak je to možný. No. Ale já nevím, jestli v Holandsku, jestli já mi to... Já bych mu pekla jak o život. Jo, že byste mu pekla a nechtěla byste zkusit Plzeň zase teda. Je to taková vaše základna přece jenom. To je pravda, ale já do té Plzně jezdím velice ráda, takže... No. Takže... Hele, víte co? Není všem dům konec, já to nevím. Za prvé a za druhý určitý význam může mít i tohle vaše posezení. Já vám za to moc děkuji teda. Ještě, za... Můžu vás ještě něco poprosit? No. Protože totiž já vím, že řeznici neumí péct. Neuměj. Ale já prostě mám nutkání vyměnit buchtičku za kus masa. Čili ráda byste získala nějaký tady... Já, no já ho musím uplatit, že jo? Uplatit? Problém. A čím? Tady je taková krabička bílá. Pajle to? No. A to chcete dát Petrovi? Ne, všechno, ne, to ne, to... Tak ne! No to ne. To ne, to na to nemáte. Sklad, Petře. To se podívejte, co tu máme, přátelé. Tak, paní Slavíková, kolik toho chcete dát Petrovi teda, paní Mirko? No to je podle toho, kolik toho dá Petr mě. Petře, máme tady burzu.
Kolik zelenáčků chcete za jednu klobásu? Dva. Dva. Má prej dvě nohy. Tak, děkujeme moc krát. Mirka Vangil Slavíková.